Do důchodu půjdu za víc než 40 let. Dostanu vůbec nějaké peníze od státu? To je otázka pro dnešního hosta povídání s Katkou. Dneska přišla na návštěvu právnička Věra Nováková, lídrině strany Zelených v Libereckém kraji. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Když bych se zeptala úplně jednoduše, kdyby se Zelení dostali do sněmovny, počítáte s tím, že byste zvýšili důchody? S tím počítáme, protože chceme vlastně důchody rozdělit na tu solidární složku, která by byla zaručena bez dalších podmínek od určitého věku, maximálně od 65 let, a to ve výši 30% průměrné mzdy, což je v současné době přibližně 10 000 korun. A potom by nad to ještě byla ta zásluhová složka v závislosti na odpracovaných letech a výdělku. Jak by Zelení podpořili paliativní péči a s tím související domácí péči o umírající? Určitě by ji podpořili adekvátně finančně, aby vlastně ty pečující osoby nebyly vystaveny tomu příjmovému propadu. Já si to zejména žen, protože v téhle společnosti tu péči zajišťují zejména ženy. A ty pak na to doplácejí tím vlastně, že mají ty důchody jako velmi výrazně nižší než muži. Takže to by určitě Zelení chtěli napravit, tohleto nespravedlnost. A jak si to mám představit? Dá se tam udělat nějaká úleva na daních, nebo jak se vlastně tahle věc dá řešit? Dá se to řešit adekvátním finančním ohodnocením, kdy protože ta péče je jako velká práce. A ta pečující osoba šetří státu ty finanční prostředky, které by ten člověk stál v nemocnici, a stál by jich mnohem víc. Jak může stát zlepšit paliativní péči? Může jí zlepšit především lepší finanční podporu pečujících osob. Je mi 23, budu mít důchod? Strana Zelených je toho názoru, že základní úlohou státu je zabezpečit své občany ve stáří. Má exekutor jezdit vymáhat exekuci přes celou republiku? Zelení jsou toho názoru, že nikoliv, že by působnost exekutorů měla být dána místní příslušností. V politice se často mluví o tom, že exekuce je třeba zkrotit, a mě by zajímalo, co vy si o tom myslíte osobně a co si o tom myslí strana Zelených. Tak strana Zelených především chápe exekuce jako takové, jako celospolečenský problém. Ten počet těch lidí, kterých se to týká, je ohromný. Je to přes 800 000 lidí. No, ale to se nedá úplně z pozice politické strany ovlivnit, kolik je dlužníků. A stát nemůže ovlivnit to, kolik je dlužníků, ale musí vzít na vědomí to, že ty lidi v té situaci jsou a je potřeba tu situaci řešit. To znamená, jedna věc je změnit pravidla exekucí do budoucna, aby už se lidi do těch situací vůbec nemohli dostat. A jedna věc je pomoct těm lidem z těch dluhových pastí. A jak se dá člověku pomoct z takové dluhové pasti? Dá se pomoct zmírněním podmínek oddlužení. Aby na ně dosáhli i ti, co dneska vlastně na ten osobní bankrat nedosáhnou, tak je potřeba nastavit jinak podmínky. Je potřeba říct, že to je problém, který se týká celé společnosti a neřeší ho jenom Česká republika, řeší ho celá Evropa. A ten trend je vlastně v tom, právě ve zmírňování těch podmínek, protože je potřeba ty lidi dostat zpátky do společnosti, zpátky do systému, aby se nepropadaly někam do šedé ekonomiky, protože vlastně na tom důsledku tratí celá společnost. Ty důvody, které k tomu zadlužení vedou, jsou daleko složitější. Zpravidla je to nějaká nenadálá životní situace, na kterou ten člověk a třeba ani ta společnost nemá recept. A pak už z toho vlastně není cesty ven. Děkuji, že jste dneska přijala moje pozvání. Rádo se stalo, já taky děkuju. Jestli se vám povídání s Katkou líbí, podívejte se i na další videa. Taky se můžete přihlásit k odběru, aby vám nic neuniklo. Čeká nás totiž spoustu dalších témat a mnoho zajímavých hostů. Těším se na viděnou a prosím, nezapomeňte přijít k volbám.